Video Máchal nabízí digitalizaci videokazet VHS, VHS-C, SVHS-C, Video 8, HI8, Digital 8, DV a Mini DV, a to na DVD disk a USB flash disk, a to pro uchování vašich vzpomínek. Nad postřehy občanů. Milí přátelé, utekl týden a já vás rád vítám u našeho pořadu Nad postřehy občanů. Natáčíme letos po 41. a celkově po 213. Jak to vypadá v Milevsku, jak to vypadá na úřadě? Máme velké finále, po skoro 3 měsících horlivých příprav finalizuje návrh rozpočtu města na rok 2026. Není to jednoduché. Na obrázku máte takové malinké fragmenty setkání s odborem investic a správy majetku. Chodí k tomu samozřejmě vedení města, tajemnice a chodí k tomu také ekonomky, aby to bylo všechno správně zasazeno do jednotlivých položek, paragrafů. A pak to je odbor životního prostředí. Ty rozpočty, každý odbor, každá organizace naše, to jsou stovky položek, o každé mluvíme, protože ne na všechno máme peníze. Proto nemůžeme udělat v Milevsku všechno, co bychom si přáli a co byste si přáli vy, bohužel. My jsme rozdělili ten rozpočet na položky, už to leta navrhuji všem kolegům, 1 až 4. Ty jedničky to jsou takové ty věci, které musíme udělat. 2 jsou takové věci, které bychom rádi a máme na ně peníze. 3, 4 znamená, my bychom rádi, ale je to takový luxus pro to město. Já to říkám i proto, že se mě ptali Milevské noviny, píšete i vy, ptáte se, proč neuděláme tamhle tu zeleň, tamhle ten chodníček, tamhle neopravíte silnici, protože to zkrátka finančně nejde. Teď se nám tady zmnožily dotazy na Tyršovo náměstí, jsou tam nová světla, v tom parčíku to je fajn, ale chodníky zůstaly staré, asfaltové, je to tam zvlněné kořeny stromů. Já to říkám jenom proto, že my bychom to hrozně rádi udělali, ale fakt ten rozpočet je velmi nabitý a museli bychom něco z něho vyndat, na úkor toho, že uděláme třeba chodníčky na Tyršově náměstí. Uvidíme, třeba to příští rok vyjde, ale v rozpočtu tedy nejsou. 3.11. v pondělí zasedala Rada města. Měli jsme toho dost a zrovna zářný příklad je třeba chodník v Blanické. Nový chodník, který chceme udělat v té obchodní zóně. Chybí tam, uznáváme, je to tam nebezpečné, někteří z našich občanů tam nedávají velký pozor a chodí tam po té silnici. Schválili jsme zahájení výběrového řízení. On tož ten chodník bude stát tak 6 milionů. Povedlo se nám sehnat dotaci 3 miliony. My tam chceme zatrubnit částečně ten příkop, co tam vede po levé straně směrem dolů. Bude tam veřejné osvětlení, chodník, mini parkoviště o 5 místech. No, mělo by se od března 2026 začít stavět. Takže 6 milionů a myslím, že je dobře, že ten chodník do toho rozpočtu třeba jsme dali. Co bylo nemilé, vzali jsme na vědomí ukončení smlouvy firmy Spoker, která, myslím si, to tak minimálně 10 let provozovala restauraci v Domě kultury. Dostali jsme výpověď, která má platnost, nebo ta smlouva má platnost do konce března 2026, s tím, že možná, když najdeme někoho, kdo si pronajme restauraci a amfiteátr, tak skončí i dřív. Ředitel kulturního domu je pověřen, aby začal pracovat na výběrovém řízení, no a musíme nějakou firmu vybrat, abyste vy, zákazníci Domu kultury, byli spokojeni. Mrzí mě to. Jedním z důvodů asi je i to, že ta stavba se tam prodlužovala a že zrovna to, co mělo být přednostně hotovo, to znamená terasa hospody a přístup do restaurace, tak na to jsme čekali asi 7 nebo 8 měsíců. Bohužel. Schválili jsme cenu tepla pro naše odběratele, nejenom město, ale i vás, SVJčka, na rok 2026. Dodavatelem zůstává samozřejmě ZVZ Energo a zvýšení tady je skutečně minimální. 2,8% na teplo z toho centrálního rozvodu a plyn o 4%. Pořád si myslím, že tady máme, vím to,
Máme tady veliké srovnání s jinými městy, ať už jde o teplo, vodu, odpady. Stojíme si velmi dobře a to teplo naše je tady velmi levné. Řešili jsme vodu, vodné stočné, na příští rok bude řešit zastupitelstvo 19. listopadu. Tam zvýšení bude, myslíme si, tak kolem 4 korun, protože jenom 2 koruny, o 2 koruny navýšila výrobce vody nebo dodavatel vody, tu surovou vodu, takže od toho se celé odvíjí. Odpady trošku zvedneme, bohužel v nás stojí odpady ročně 11,5 milionu korun. Je to obrovská částka. Teď se o dost i zvýšila, takže něco navýšíme asi, ale uvidíme, zastupitelé mají právo to rozhodnout. Takže to by bylo k radě města. Jak to vypadá v terénu? Minulý týden jsem tady avizoval, že od pondělí 3. začne ošetřování zdravotním ořezem stromů v ulici Československé armády. No tak to začalo skutečně a už to také skončilo. Firma pracovala velmi rychle, já tam měl fotit někdy koncem týdne a byly tam hromady větví, firma akorát končila svůj pracovní den a já jsem si říkal, o víkendu tam vyfotím ty větve a oni už tam žádné nejsou. Takže na jednom snímku vidíte, jak to tam vypadá čistě, vypadá to dobře. Co teď bude dál? Teď firma najede do ulice Karla Čapka a bez ručovky a obou straně tam dojde k prořezu, zdravotnímu ořezu těch stromů. Začít by se mělo od pondělí 10. listopadu, konec někdy po 10 dnech, takže zase tam proběhne něco podobného, co minulý týden v ulici Československé armády. Bylo to fajn. Další novinka od 5. listopadu bohužel je úplně uzavřený chodník u 2. základní školy. Směrem od jídelny, tam od té rampy, až k hlavnímu vchodu. Důvod je jasný, nebyla tam dobrá izolace budovy, takže tam zateklo do sklepů, celé se to muselo obnažit a jsou tam prováděny zemní práce, izolace, tak, aby to bylo v pořádku a do té školy a kuchyní nám neteklo. Bohužel, tak choďte jinudy. Všiml jsem si, že konečně už jsou nalajnovány parkovací čáry na parkovišti na Píseckém předměstí. Čekali jsme na to dlouho, služby města měly hodně práce, tak už to tam je to moc hezky vymezené, až na jednu čáru, která tam chybí, no protože 2 auta nebyla schopna odjet, když se tam lajnovalo, takže tam jedna čára chybí. Určitě to není tím autem, co tam stojí dneska, jistě se týkalo to jiných aut, aby to nevzal ten řidič, který tam má SPZ-ku osobně. Takže parkoviště je nalajnované, to je dobrý. Minule jsem říkal, že tady vyhodnotíme roční fungování klášterních lesů Strahov na našich lesích, protože oni mají pachtovní smlouvu. Loni to byla veliká věc tady, byla to nejhorší kauza, co jsem tady zažil a na základě připomínek mých kolegů tady z vedení města, z úřadu i některých vás, kteří mi voláte, tak já připravím materiál do zastupitelstva, aby i zastupitelé viděli, protože hodně se k tomu vyjadřovali loni, jak ta roční spolupráce s klášterními lesy dopadla, jak to vypadá v porovnání s tím, co tady předtím fungovalo. Takže vyhodnocení dneska nebude. Nechávám si to až na díl číslo 43. Napřed to řekneme zastupitelům. Tak se nezlobte. Pojďme do podnikatelského parku Mlevsko, kde vlastně velmi nenápadně staví veliká firma Eurovia. Nám tam staví spojovací komunikaci od horní části průmyslové zóny do dolní, aby se otevřely další téměř 2,5 hektary nebo 2,3 hektarů pozemků pro budoucí firmy. To se děje, je to velmi rychle. Firma už tam udělala obrubníky, měli by tento týden přijet finisher a asfaltovat silnici a v příštích dnech a týdnech by tam mělo dojít k výstavbě chodníků, veřejného osvětlení, takže tam to funguje velmi dobře. Pojďme taky něco do kultury, abychom zasáhli, protože v Mlevsku kultura je velmi oblíbená. Ve čtvrtek 6.11. mě zaujalo to, že bylo v Domě kultury vyprodáno na přednášku budějovické Mordparty, která tam, jejíž bývalí příslušníci a také spisovatelé tam vyprávěli o zločinech, které se udály na jihu Čech. Bylo to velmi zajímavé, některé ty zločiny se týkaly přímo okolí Mlevska a jeden z těch odsouzených pochází z Mlevska. Tak to bylo velmi zajímavé, když bylo vyprodáno a zároveň to bylo velmi mrazivé. Škoda, že nebyla mrazivá neděle 9.11. v klášteře,
protože tam se konalo svatomartinské odpoledne s lampionovým průvodem. Už jsme o tom povídali ve spolupráci Domu kultury s premonstráty. Tam byla krásná akce, hlavně pro děti. Přijel skutečně Martin na bílém koni, tak škoda, že k tomu nepadal sníh a nebyla větší zima. Taková byla plískanice, ale podle návštěvnosti soudě to dopadlo dobře i podle spokojenosti těch zúčastněných. Tak to byla moc povedená akce. Já si myslím, že v tom příštím období, že skoro máme tady advent, tak těch akcí bude hodně a jsem rád, že na ně chodíte. Pozvánka mám asi jedinou. V sobotu 15. listopadu se v Domě kultury bude konat další ročník benefičního plesu, který pořádá Charita Písek, hodně v tom pracuje Charita Milevsko, tak kdo máte chuť, je to jeden z prvních, nebo úplně první ples letos v Milevsku, 15.11. večer v Domě kultury. Přijďte se podívat. Jinak samozřejmě daří se nám ve sportu, všechny týmy sportují výborně, jsme za to moc rádi, tak se jděte podívat na sportoviště. Zimní stadion, sportovní hala, ještě funguje i letní stadion, takže v Milevsku to funguje. Ať vám to funguje i doma, přeji vám hodně zdraví a za týden bude svátek, tak vám přejeme krásný 17. listopad. My svátek nemáme s panem Máchalem, budeme natáčet, tak abyste o tom svátečním dnu večer už mohli mít další náš díl. Takže za týden se na všechny z vás těšíme. Na viděnou. V neděli 9. listopadu uspořádal Milevský dům kultury ve spolupráci s Mileckým klášterem bratří premonstrátů, galerií M a muzeem milevských paškar rodinné odpoledne plné zábavy, světýlek a kouzelné atmosféry. Účastníky čekal příjemný den, který potěšil malé i velké. I když počasí od rána trochu zlobilo, nakonec se však umoudřilo. Vše začalo pohádkou v Domě kultury, zvědavé slůně a neb jak sloni k chobotu přišli a pokračovalo stezkou přes hůrka po stopách svatého Martina, kde na děti čekal cestou hravý kvíz o ceny. Tvořivé dílničky, hry a zábava pro celou rodinu, to vše pak čekalo na prvním nádvoří. Po animovaném filmovém představení o svatém Martinově v latinské škole se vypravil lampionový průvod na vinice, kde vyvolal Martina a s ním se pak vrátil na nádvoří. My tady jdeme odevzdat tady si vám něco odměnu, co byste rádi věc. Ano? Každý jedno. Každý máte, taky máme tady, výborně. Víte děti, kdo má dneska svátek? Nevíme. Svatý Martin. A kdo je svatý Martin? Tak dobře, poslouchejte. Tenhle Martin, jehož svátek dnes slavíme, žil před mnoha a mnoha lety v Maďarsku. Doufal, že jeho synu se na bitevním poli jednou nikdo nevyrovná. Jak se jmenuje Martinův kůň? Diamant, princ Diamant originál. A odkud přijel král? Přijel od Votic. Z Buchova. Neboj se, jsou tam kupičky samé. Děti se tam dělají.
Poliklinika Milevsko nově provozuje ambulanci na vlhké hojení ran. Zabývá se léčbou pacientů s nehojícími se ranami za použití materiálu pro tzv. Vlhké hojení ran. Týká se nehojících se chronických ran, jako je diabetická noha, hojení bércových vředů, rozpad operační rány, proleženiny a úrazové defekty. Na převazech spolupracujeme se sestrami domácí péče, které pacienty navštěvují a ošetřují v domácím prostředí. Tato péče je plně hrazena ze zdravotního pojištění. Ambulance chirurgie Poliklinika Milevsko. Vždy středa od 8 do 11 hodin. Pro objednání volejte 382 503 239. A nezapomeňte, Poliklinika Milevsko je i vaše poliklinika. Video Máchal nabízí digitalizaci videokazet VHS, VHS-C, SVHS-C, Video 8, HI8, Digitál 8, DV a Mini DV, a to na DVD disk a USB flash disk, a to pro uchování vašich vzpomínek. Máte cukrovku? Diabetická retinopatie je druhým nejčastějším důvodem slepoty. Pravidelné vyšetření ochrání váš zrak. Rychle, bezbolestně, zdarma. Vyšetření provádí diabetologická ordinace. Pro objednání volejte 382 503 222. Další služba od firmy Video Máchal, digitalizace 8 mm celuloidových filmů, jak normál, tak super. Tento skener umožňuje skenovat a ukládat cívky o velikosti 3 až 9 palců ve formátu MPEG 4 filmových souborů na USB flash disk či jiné médium. Cena 25 Kč za minutu. Dnes si ukážeme přípravu vepřového ražniči. Budete potřebovat tyto suroviny. Vepřovou kýtu nebo vepřovou pečení, cibuli, česnek, slaninu, párek, pepř, olej, sůl, hladkou mouku, trošku worcesteru. Samozřejmě ražniči se můžou dělat z různých druhů mas, s různými surovinami, ať už je to zelenina. Dnes to bude selský špíz. Takže maso poklepeme. Solíme. Ještě to obou stran. Opepříme. Nakrájíme.
Připravíme si cibuli, rozloupeme do dílku, aby se nám to dobře napichovalo. Použijeme akorát ty větší kousky. Tak, nakrájíme párek. Můžeme prokrojit ve špičkách. Na plátečky slaninu. Můžeme lehce potřít česnekem ještě, aby kdo má rád česnek, kdo ne, tak se samozřejmě dávat nebude. Tak a napichujeme buď na špejli, nebo na jehlu. Tím způsobem, že maso propíchneme, složíme na jehlu, dáme slaninu, cibuli, párek a opakujeme. Jsem to přehodil, slaninu, cibuli, párek. Záleží, jak jsou dlouhé špízy nebo jehly, jak máte velkou pánev, tak dlouhé ražniči si připravíte. Takže to je jedno. Na pánev dáme rozpálit olej. Maso lehce obalíme v mouce. Vložíme do rozpáleného oleje. Z každé strany opekáme. Pečíme. Se maso zatáhlo a přiklopíme. Volna pečeme asi tak 3-4 minuty z každé strany, aby se propeklo. Záleží zase, jak to maso je silné. Tím otočíme. Přidáme trošičku worcesterové omáčky a malinko krupneme vody. Když se nám udělala šťáva, můžeme na zvýraznění chuti přidat trochu vegety. Špízy jsou hotové, vložíme na talíř, lehce přidáme šťávu, podáváme s bramborem, s hranolkama, s kroketama, s chlebem, s rýží. Přeju dobrou chuť. Podvečer a jestli nemáte co dělat, můžete se dívat na Milevský objektiv. Jistý den, sníh odlétá, jak tisíc je lásku. I zem bíle posetá, sníh padá do lásku, do vlasů té, co mi odjíždí. Už se dá usadit, její koník má krok
světku obrazového materiálu. 17. listopad i se vzpomínkou na rok 1989 je za námi, ale nedá nám to, abychom vám, milevšťákům, nepřipomněli listopadové dny tohoto roku v Milevsku. Nadšení, odvahu, radost, toho jsme měli všichni nadbytek a vůbec nám nevadil mráz, stání na náměstí, přitom nic nebylo povinné. Mnohé se od té doby změnilo. Hodně věcí k lepšímu, některé k horšímu. Ale my všichni jsme se stáhli do teplíčka svých domovů a ani nás nenapadne jít na veřejnost a nahlas říct, co se mi líbí nebo nelíbí. Lepší je zanadávat si doma nebo u piva. Kde je nadšení roku 1989? Čeho se bojíme nyní, milí milevšťáci? Zkusme na tyto chvíle roku 89 nejen nezapomenout, ale dělat něco i pro ty roky další, třeba tím, že nahlas a na správném místě řekneme, co je u nás dobré, ale co je i špatné a jak na to. V sobotu 18. listopadu večer patřil velký sál Domu kultury seniorům. K dobré náladě zde vyhrávalo trio pánů Cihláře, Radosty a Flemra. Celým večerem provázela paní Marie Filandrová. A seniori se bavili, zpívali, o legraci nouze nebyla. Ani na tanec se nezapomnělo. A když bylo málo pánů, ženy se pustily do tance spolu. Hotel Stadion má nového majitele
ale jak všichni víme, ani majitel předchozí nedbal příliš o svou vizitku. Vstupní dveře do restaurace svým vzhledem připomínají spíše ruskou údržbu než naše zlaté české ručičky. Středa 22. listopadu znamenala konec pro stromy u parkoviště proti firmě Mavlmim. Tyto museli ustoupit z důvodu padání starých suchých větví, které mohly způsobit úraz či škodu na majetku. Také nájemníci z okolních domů si stěžovali na velké množství poletujícího chmýří v době květu. Tato akce byla provedena v souladu s plánem rekonstrukce městské zeleně a již na jaře se má začít s novou výsadbou v tomto prostoru. Takto nás informoval starosta pan Kalina. V minulém objektivu jsme vám přislíbili, že vás o kauze Frol budeme informovat prostřednictvím zpráv tajemníka městského úřadu inženýra Setikovského. Firma Frol je v konkurzním řízení. Byl ustaven výbor věřitelů, v němž jsou 4 finanční instituce, které se snaží objekt prodat. Město Milevsko je mezi věřiteli, protože vlastní pozemek pod restaurací Frol, takže má také zájem na prodeji. Dle znaleckého posudku byla stanovena neúměrně vysoká cena vzhledem k prodejnosti, takže nyní je snaha snížit cenu na takovou hodnotu, za kterou by bylo reálné objekt nabídnout a prodat. Již v minulém týdnu byla opět otevřena rekonstruovaná vrátnice v AS ZVVZ. Tato tak získala skutečně reprezentativní vstupní prostor. To je potom na kopci, Nový je také počítačem řízený systém registrace pracovní doby založený na magnetických kartách, který je krátce před uvedením do provozu a jistě usnadní práci mzdovému oddělení. Jisté riziko ovšem přinese nutnost stálého nošení karty u sebe a zpočátku bude asi dost těch, kteří budou sice na vrátnici, ale jejich karta třeba doma v druhé kabelce. Problémem Milevska je prázdný dům v Karlově ulici číslo 554. Ptáte se asi proč. V roce 1990 byl dům rekonstruován a celkový náklad činil 1 400 000 korun. V roce 1991 se přihlásili bývalí majitelé, dědici po paní Langové, kterých je více jak 10, a celý případ je u soudu, protože dědici se nemohou dohodnout. Zatím tento dům spravují technické služby. Ty by chtěli do 1. ledna roku 1996 problém vyřešit s tím, že nejjednodušší řešení by bylo dům dědicům dát, protože ti nechtějí zaplatit zhodnocení, to znamená opravu domu, a na tom celá kauza stojí. Město Milevsko má zájem dohodnout se na vyrovnání i snížením požadavků. V posledním jednání byl stanoven velice nízký odhad, takže na to technické služby nemohly přistoupit. Jenom malý příklad. Loni stálo vytápění domu 16 000 korun. Nad tím vším zůstává obyčejnému člověku rozum stát. Nechalo by se vydělat na nájmech, nemluvě o tom, že pro několik rodin by byla vyřešena bytová otázka. Špička, pán levou, partnerka pravou. Pozor, teď. Taneční hodiny spějí ke svému zdárnému konci. Nedalo nám to, abychom vám ukázali, jak už to ti naši mladí umí a zvláště rádi a s chutí tancují nový tanec country, který se naučili v posledních tanečních. Juventou 400 za
Nejen pohybové smysly a receptory, ale i ty chuťové byly aktivovány na pátečních tanečních. Pro účastníky byl totiž připraven krátký kurz stolování a vůbec řekl bych společenského chování v restauracích včetně rautu. O podání těchto informací se perfektně postaral nový šéf klubové restaurace, pan Vojtěch Daniel. Jsme tady samozřejmě proto, aby jsme se najedli, ale aby jsme se taky něco naučili. Takže jak přistupovat k rautu. A potom je to podávání ruky. A to je hrozně důležitá věc, prosím vás. Je to v zaměstnání, když se budete žádat o práci, ve škole, když půjdete na novou školu, budete dělat co nevědět další krok v vašem studijním životě. Prosím vás pěkně, nepodáváte první ruku. Nepodáváte starším osobám, nepodáváte svýmu nadřízenému, podává vždycky společensky nadřazená osoba ruku vám. Malý talíř polévkový, po polévce přijde hlavní jídlo, takže klasický talíř, a po talíři na hlavní jídlo přichází buď zmrzlina, dezerty, saláty. Na ty saláty jsou zase speciální talíře, většinou bývají tady ty hluboký. Jo. Příbory, vždycky beru to, co začínám tím, co je od kraje. Jo. Takže to, co je od kraje, začínám před krmem, pak jdu na tu polívku, pak mám hlavní jídlo. Důležitá věc, když dojíte a ten talíř je tady před váma, tak vy samozřejmě, protože jste poučený už velmi dobře, víte, že na stůl prostě si nesedáte takhle, ruce si nepokládáte, ruce máte lokty k tělu a položený na kolenou. Pokud tady máte ten talíř, tak čekáte, než vám ho obsluha odnese. Příjezd svatého Martina přivítali hlavně děti, ale i teplotní rekordy, které v těchto dnech dosahují více než 20 stupňů. V zahradě Domu kultury byl v sobotu, ostatně jako vždy, připraven program. Vem si tenhle. Tenhle si drž, jo? Buďte pozdraveni, milečtí, těšte se, letos bude hodně sněhu. Po lampionovém průvodu vystoupil dramatický kroužek 2. základní školy pana učitele Martínka ve složení Veronika Matoušková, Damián Matoušek a Honza Kotrbáček. Kouzelnické vystoupení obstaral Ondřej Hrtoň a ohnivou show předvedla Kateřina Stehlíková. Mami, potřeboval bych pomoct s domácím úkolem. Máme napsat lidové zvyky, které... Počkej, drahoušku, což nevidíš, že mám teď plné ruce práce? Zeptej se tatínka. Já teď musím dát péct tuhle husičku, protože na svatého Martina je pečená husička to nejlepší pochutnáníčko. Teda tady zaparkovat, to je snad nemožné. Nazdar, prcku. Ahoj tati, máme úkol. Máme napsat lidové zvyky. Maminko, kam si dala to svatomartinské víno? Musíme ho dát pořádně vychladit. Tradice se musí dodržovat. Tradice. Ahoj Kájo, já jsem Ondra. Kájo, aby se kouzlo povedlo, musí dělat úplně přesně to, co dělám já, jo? Jdeme na to? Hele, mám tady 2 kelímky. Do každého z nich naliju trošku vody, jo? Tak, 1, 2. Zavřeme vodu. Tak, 1 kelímek s vodou je pro tebe. Druhý je pro mě, dej si ho takhle nad hlavu. Tak, ničeho se neboj, dej si ho nad hlavu. Drž ho nad hlavou, jo? Musíš ho držet. Tak, musíme dělat přesně to, co dělám já, jo? Jdeme na to, koukni se takhle na ten kelímek a řekni blum. A ještě jednou, blum. Tak, teď ho dáme zpátky. Hele, až řeknu teď, tak zavřeme oči a budeme se takhle pomalečku otáčet a řeknu stop, tak oči otevřeme. Jdeme na to? Nesmíme podvádět, jo? 3, 2, 1, teď. Pojď. Tak dobrý, můžeme otevřít oči? Tak drž ho nad hlavou pořád, drž ho nad hlavou. Tak a teď přijde ta část, kdy ty kelímky na sebe otočíme. Jo? Ale ještě počkej, ještě nic nedělej. Já jdu první, jo? Takže 3, 2, 1, to bude studit. Jsem se lek.
Tak teď je to na tobě, hele. Pojď, otáčí Vilímek, pomalečku, pomalečku, otáčej, pomalečku. Jak jsi to udělala? Super, já si myslím, že to chci potlesk. Paráda, pojď se uklonit. Tak, prosím vás, hlavně nikomu neříkejte, že jsem to vypil. Dobrý večer, dámy a pánové, Jazzíka Spol vás přivítal hudbou, já vás vítám i slovem na slavnostním večeru, kterým si chceme připomenout 97. výročí založení samostatného československého státu. Pokud můžete, prosím, povstaňte, zazní státní hymna. Dvacátý 8. říjen je státní svátek. Vyvrcholením dnešního našeho společného slavnostního setkání je udělení medailí. Vy určitě víte, že město Milevsko nechalo už v roce 2014 u příležitosti výročí 830. od první písemné zmínky o městě vyrobit pamětní medaile. Jejich autory jsou profesor František Doubek a akademický sochař Vladimír Opl. Je na nich nápis Cum gratia magna civitatis Milevsko, neboli s velkým díkem města Milevska. Od roku 2014 bylo oceněno celkem 11 osobností. Nositeli těchto medailí jsou Josef Horký, starosta města v letech 1990 až 1994, Ladislav Kalina, starosta města 1994 až 1998, Ivana Stráská, starostka města 1998 až 2006, Ladislav Setikovský, tajemník městského úřadu, Anděla Maršálková, sbormistryně milevských pěveckých sborů, Karel Paleček, hokejový trenér, Jakub Berka, milevský děkan, Josef Novotný, profesor a ředitel gymnázia, zastupitel, Vladimír Opl, akademický sochař, autor pamětní medaile města, Václav Boříšek, předseda Městského národního výboru v letech 1971 až 1984 a František Doubek in memoriam, významný jihočeský výtvarník. Rada města Milevska v říjnu letošního roku rozhodla o udělení dalších 4 pamětních medailí. A já prosím opět pana starostu Ivana Radostu, aby přišel, a prosím také pana místostarostu. Pojďte, pánové, a zhostěte se tohoto úkolu. Pan inženýr Martin Třeštík. V letošním roce oslavila naše země 70 let od skončení druhé světové války a vzdala poctu všem, kdož se zúčastnili bojů za osvobození naší vlasti. Pocta a dík města Milevska patří jednomu z našich spoluobčanů, panu Ludvíku Singertovi, který roku 1944 se zapojil do slovenského národního povstání. Po jehož porážce prožil v partyzánském oddíle krutou zimu 1944 až 1945. V březnu roku 1945 vstoupil do řad prvního československého armádního sboru, s nímž došel na počátku května až do Prahy. Pan Ludvík Singert získal za svou odbojovou činnost řád Slovenského národního povstání a po dlouhou dobu aktivně působil v Českém svazu bojovníků za svobodu. Prosím fanfáru. Slavnostní chvilka. Pan Ludvík Singert je mezi námi.
Moc si toho vážíme. Potlesk patří vám, pane Ludvíku Singerte, za váš život, za vaši odvahu a statečnost a za vše, co jste dokázal udělat pro lidi kolem sebe. Dalším oceněným je pan Ladislav Jakimjuk, který je již od roku 1964 členem sboru dobrovolných hasičů v Milevsku. Od poloviny 80. let pracuje jako vedoucí kolektivu mladých hasičů, kde vychovával nové a nové generace aktivních mladých členů sboru. V roce 1989 byl zvolen velitelem sboru a zároveň jmenován velitelem zásahové jednotky města Milevska. Obě tyto funkce zastával po mnoho let. Od roku 2000 až do nedávna byl náměstkem starosty okresního sdružení hasičů v Písku. Vždy aktivně a s velkým nasazením pracoval v okrsku Milevsko. Je držitelem vysokých odborných ocenění a nositelem titulu Zasloužilý hasič. Pan Ladislav Jakimjuk je stělesněním dlouholeté, dobrovolné, neokázalé, ale velmi prospěšné práce pro občany města. Prosím fanfáru. Gratulujeme a také moc děkujeme za váš život naplněný starostí o druhé. Jméno pana Stanislava Kázeckého je od počátku 70. let spojeno s největším průmyslovým podnikem regionu ZVVZ Milevsko. Od roku 1990 byl po řadu let jeho generálním ředitelem a předsedou představenstva a má nepochybně velkou zásluhu na úspěšném vývoji podniku v polistopadovém období. Pan Stanislav Kázecký působil i ve funkci předsedy dozorčí rady energetické společnosti ČEZ, byl prezidentem Svazu průmyslu České republiky a nadále je jeho viceprezidentem. Stal se také nositelem titulu Manažer roku. Pan Stanislav Kázecký působil vždy ve prospěch města Milevska a pracoval i jako radní či zastupitel. Velká část sportovní veřejnosti také vnímá jeho obětavou práci a podporu cyklistiky, hokeje i dalších sportů v Milevsku. Pan Stanislav Kázecký. Gratulujeme, děkujeme. Přejeme stále tolik energie do dalších let. Pan Jaroslav Vodňanský je milevský rodák, hudebník a především významný dirigent. Na počátku 80. let se zasloužil o vznik Jihočeské komorní filharmonie České Budějovice a jako šéf-dirigent stál téměř 10 let v jejím čele. Poté úspěšně působil a dosud působí na domácí i zahraniční hudební scéně. Jako milevský patriot se do našeho města stále vrací a neúnavně organizuje hudební události vysoké úrovně, z nichž jmenujeme například 10 úspěšných ročníků Bienále duchovní hudby. Pan Jaroslav Vodňanský přivádí do našeho města špičkové interprety i tělesa a dlouhodobě tak obohacuje kulturní život v Milevsku. Pan Jaroslav Vodňanský. Že se do Milevska budete nadále vracet. Řadu let ještě. Gratulujeme panu Jaroslavu Vodňanskému. A přejeme hodně sil a hodně potěšení a uměleckých zážitků. A já už teď děkuji panu starostovi Ivanu Radostovi a také panu místostarostovi magistru Martinu Třeštíkovi. A máme pro vás připraven balíček písniček, který je určen především dnešním oslavencům, těm, kteří získali pamětní medaile.
Tradiční podzimní setkání členů senior klubu bývalých zaměstnanců ZVVZ připadlo letos na úterý 10. listopadu. Po vyřízení administrativních záležitostí klubu proběhla beseda s ředitelem firmy inženýrem Máchou, který v úvodu informoval o letošním hospodaření podniku. A bylo dobré. Obrat dosáhl asi 2,5 miliardy korun s čistým ziskem 45 milionů, což je nejlepší výsledek v historii firmy ZVVZ. Odhad obratu na příští rok není sice tak optimistický, asi 1,8 miliardy, ale v případě odpovídajícího zisku zůstane finanční podpora senior klubu zachována. Po obědě následovala prohlídka pracovišť a samozřejmě oběd byla svíčková. Setkání pak odpoledne pokračovalo kulturním programem. K tanci hrála kapela Jana Kašpárka. První základní škola uspořádala postupně během minulého týdne dny otevřených dveří pro rodiče a rodinné příslušníky letošních prvňáčků. Byly k tomu určeny vždy první 2 hodiny vyučování. Já jsem se dostavil až na tu druhou, kdy většina návštěvníků, respektive rodičů, již po té první odešla. V sobotu 14. listopadu navštívila Mlejnský dům kultury hlavně střední generaci známá skupina Kex. Ve svém 4hodinovém vystoupení zazněly skladby z nového alba Brána do snů. Tady mi trošku naskočila analogie s posledním CD Fantomu Hrad mých snů. Vypadá to, že starší rockeři více spí. A samozřejmě zazněly také hity kapely, které přilákaly stovky návštěvníků. Její působení na hudební scéně započalo již na přelomu roku 1981 a 82, a to ve složení Petr Dudík, klávesy a zpěv, který společně s lídrem kapely Štěpánem Kojanem, kytara a zpěv, působí ve skupině dodnes. Neodmyslitelnou součástí dnešního složení Kexu tvoří i Václav Šobíšek, baskytara, a Václav Suchý, bicí a perkuse. Z původně vesnické kapely hrající na zábavách na Benešovsku a Táborsku se propracovali až na pódia našich největších festivalů, vyhráli také Sokolov, tady další podobnost s Fantomem, pronikli do rádií a televize, ale i do ankety Zlatý slavík. O tom, jak moc jim lidé stále fandí i po tolika letech působení na hudební scéně, vypovídá rok 2011, oslava jejich 30. výročí a vyprodaná pražská Lucerna. Do Lucerny se vrátili i letošní rok jako předkapela skupiny Smokey. Ostem šel dávno pryč, teď už zbývá jen zhasnou sám. Prázdná je šatna přízemí. Bavila se s dobře.